A co chcete? Rozkoumat dno. Bohužel neumíme plavat. No jasně. A jak to, že se mi teď spod lodě vynořilo tohle zabijácký komando? Co jste zač? Učitel. Ne, na palubě ženskou mít, smůlu velkou chytit. Horší by bylo ji tu nechat. Sometimes you have to do something with no reason to get out of your head. Ron, you're too much in your head. Tebe nikdo neokradl, že? Totiž mám sklon k hazardu. Nemůžu si pomoct. Co vole? Že se to v tobě tak najednou hnulo, kuželko. Jo. Jaký najednou, co machruješ na mě, ty vole? Teď mě ved od žáčků přes dorost. Ne, přestaň. Starýho pána na svědomí. Aha, ty vole, není to spíš proto, že si od něj vyfasoval pásku? Když ostatní slepě následují pravdu, pamatuj. Něco není pravda. Když se ostatní řídí morálkou či zákony, pamatuj. Všechno je povoleno. Ale já jsem myslel... Nemysli, mlč. Kde máš ocas? No? V šatech. V šatech. A v jakých šatech? No! Spálili ho vojáci! I s těma šatama! U všech rohatých! Když s tím vozem najedu do skupiny cikánů, může být auto nějak poškozeno? To záleží na tom, jak rychle byste do nich najel. Prudce. Jak rychle musím jet, abych je zaručeně zabil? No, s tímhle autem by stačilo jet asi tak kolem 60 km za hodinu. Počítání karet je osvědčený systém. A taky nelegální. Není nelegální, je netolerovaný. Jako masturbace v letadle. Tak podívej se. Pořád jsme manželé a ona se pořád spoléhá na to, že zastanu nějaký práce. A to je dobře, protože pak mám otevřený dveře pro usmíření. Aha. Ale jak můžeš ty popelnice zvedat, když nemáš páteř?